Dobrý den, dneska bych vám chtěl představit český žací traktor značky SEKO pro vedení Starjet P2. Tento model traktoru je vybaven velice silným motorem Briggs & Stratton o výkonu 24 koní. Je zde velice odolná litinová přední náprava, záběr sečení je 102 cm, velká palivová nádrž, objemný 320 litrový sběrný koš a také unikátní převodovka s automatickou uzávěrkou. Tento typ traktoru je vybavený motorem Briggs & Stratton značky Intec, 24 koní výkon. Je zde krásný přístup ke vzduchovému filtru, který takhle jednoduše odklopíte. Měrkou oleje a taky snadným vypouštěním oleje při údržbě, kterou tento traktor určitě vyžaduje. Z druhé strany vidíme palivové čerpadlo, palivový filtr a také olejový filtr, který je potřeba jednou ročně vyměnit. Přístrojová deska tohoto traktoru je vybavena spínací skříňkou, spínačem elektromagnetické spojky, která pohání nože. Je zde taky počítadlo motohodin a regulace otáček motoru. Ovládání tohoto traktoru je velice jednoduché. Zde je plynulý pojezd dopředu, dozadu. Je zde nastavitelná výška sečení, je to v 7 polohách, dá se samozřejmě záretovat. Ruční brzda se aktivuje tímto způsobem. Koš se dá pohodlně vysypat z místa řidiče a touhletou pákou. Tak, pojďme se teď podívat na žací ústrojí. Tento typ žacího ústrojí je vybaven 2 noži, které jsou přesazeny do písmene T. Je to z toho důvodu, aby lépe vyhazovali trávu do velkého tunelu. Nůž má ochranu, střižné kolíčky proti nárazu a je uchycen jedním šroubem. A nyní si můžeme traktor taky dojet vyzkoušet.